Musí natankovat taky, víš, vyměnit kola. Přidej! Doriánku, jak se přidává plyn? Pozor! To ten pán říkal, jak se přidává, proč nepřidá. A jak já tam vidět, třeba nemůže nebo nechce. Ale už do sebe narazili. Jo, Myšánku, já přinesu ty. Já přinesu penízky a pojedeš. Přidej! Řiď pořádně! Pane bože, on se tam postaví, tlusťoch jeden. No, tady ti musí takhle otáčet nějak. Přidej plyn, Čížalo, přidej plyn. Takhle nějak to otáčíš a řiď. To je na něj asi moc. No, vidíš, to je ono. Přidá do kopce přeci, logicky, ne? Tento, hele, bere. A zatoč, výborně, ještě. Můžeš ještě natočit, ještě. To je bez přidání rychlosti, víš, jen pro ty malý. Zatoč! Někam přijde dneska Františka. Snad o nás ví. Já tak vůbec nevidím, co filmuju. No se narážej! Přidej, ať mu ujedeš. Přidej. Doriánku,